Hele, my si tady tykáme. Já jsem Broňa. No pojď, pojď. Kolik jich máte? 12 jako apoštolů. No a tady tu potvoru Adel. Dejte tu slepici do prdele! Co jí? Má depresi. To je Broňa. Čau, Broňo. Čau. Je to moje rodina. Jsou to moji synové. Pičusové jsou to oba dva. To jsi přehnal, bratře. Proč? Jste sobci. Oba dva. Andělům odtahlo ráno křídla sír a v koutech usínají moje sny. Za oknem déšť tiše zpívá, naše srdce jsou věcí. Jaron, nebuď tak přízemní. Zavírám oči. Noc hořely, padaly hvězdy. A ty jsi se bála, že nepřijde den. Já věděl, že je to navždy. Děkujeme. A my? Jsem studená. Jo, ale šťastná, co? Jo.